Servus lidi, mé jméno Destro a vítám vás u dalšího dílu Sektorie. Sektorie. Sektoria ze série Bez ručiček. A už jsem vypnul pod tímto info, jo, to je, kdyby to někoho zajímalo, tak je to v nastavení grafika a tady. Světelné pozadí pro informace o entitě. Takže žádný přidaný, jo. Jenom já jsem prostě jelimán, ale to neřešte. No, a vláček, tu je koluna. Dobrý, další věc. Došel mi kámen, nemám cihly, takže udělám takovou krásnou tady věc. Dám se doma poskytovací, to bude stačit. Chipy, slope, to nevím kam natáhnu, ale asi až sem. Ne, udělá jinak. Nebo jedno, ne. Rozeberu, když ho dám sem. Takhle. Takhle. Tak, jo. A teda? Dal jsem světlo, proč ne, tak na druhou. Dobrý, kámen se mi těží, dáru teda zbudovat nějaký pece na to. A dokonce mám tu, jak bych to řekl, ten náčrt toho, jak ty pece budou vypadat. A sem se asi nevejdou, co? Vejdou. Sem se vejdou. Ale už se sem nevejde. Jo, vlastně vejde. Já se to nepotřebuji mít hodně. Počkat. Ještě jednou a pořádně. Tak. Takhle. Takhle a takhle. Podle mě bude úplně bohatě stačit. Jo. A nemám něco ke konstrukci. Ale nemám obrázek co. PCT blbost. Jo už. Jak mám robotů stavebních? Já bych mám jenom 30. 843 těch obyčejn. No tak to teda ne. Tak to teda ne, kucí. Jo, tady. Předělat. A tady. Přesně. Co? Jo, ty pomalu vyrábíš. Ale nechápu, proč máš klasickou montovnu. Předělám. Tak taky. A moduly na rychlost by to chtělo. Mám nějaký? Vím, že se má to znečištění docela pes, aby bylo něco nejmenší, ale tady u toho udělám výjimku. Jo, protože potřeba, aby se to fakt vyrábělo rychlejš. Že ty roboti jsou fakt potřeba. Tak. No, jede to. Znečištění kolik? 5, no. No, bude to znát, ale jsem ochotný se s tím smířit. Já na menší střih. Tak, jedu dál. Jo, tady dám sloupek. Tady. Tady. Já vím, proč jdou měď. Ale budíš. Dobrá. Tak, ještě jednou se omlouvám. Tak, a počkal jsem, až teda to vyčistí. A já jsem si to udělal chybu. Já jsem to navrhnul. Chybně. A potřebuji elektrický obvod. OK. Jo, ono je to navržený tak na ty měděný, jakoby plný. Takže vlastně já když to načrtnu, tak on si to pamatuje, co v tom bylo. Což je docela dobrý, ale mně se to moc nelíbí. Jo. Tak já takhle smažu. Tím pádem jsem si uvolnil ten blueprint a načrtnu si to znova. Takže takhle. Jo. A říkáte si, proč znova? No protože... Nemůžu tady to nacvakat, co? Ne. Protože nepotřebuji mít... Jakoby je... Bych to řekl. Nastavený už jakoby věci v tom, což je mi prplatný, že jo? Já potřebuji, aby to bylo čistý. A vlastně to je ideální. Takže kámen tady dám třeba 10. Nemusí vyrábět o tolika. Jo, a jak to tady ukládám, tady to když udělám. Jo, tady na tu ukážu. Takže mám tady takhle. Vemu shift, pravý, tím se mi to uloží a teď si všimněte, dole je označený tady, vidíte? Je označený zelený ten čtvereček a teď na to kliknu a nastavím si, jo, pravým si to označím a levým už klikám, jo, nic těžkýho lidi. To samý tady s truhlou. Kolik bude potřeba balík, dáme dva. Takže označím shift a pravý a shift a levý, levý. Levý. Kouknu, mám nastavíno, jo, vidíte? Fakt nic těžkýho.
jenom prostě znát ty zkratky. Vemu si alt, abych zjistil, kde mám ty PC, jo. A jak vidíte, mám málo teda. Mám málo kamene. Co robotí? 700 jich maká. 73 stavebních, jo? Už se mi to líbí líc. Já tady projdu. Křižovatku smrti. A teď potřebuji, hele, kámen tamhle ještě. Takže budu potřebovat kámen. A kámen nekoukám ještě tamhle. Super. Ty to šáneš kam, Machírku? Nádra. Šáneš všude. OK. Takže sem. Tady tě dám. Ne. Sem tě nedám. Teď tě nevytěžím, tady jsou ty trubky pitomí. Ale to se dá dělat, kámen potřebuju. Takhle co? Takhle nic, takže na to kašlu, tam jsem jenom takhle, sloup, jo, ten můžete jít odtuď, nadra, další ty, dobrý, další hotová, hele, jak to ty nemáš to? Dáme, tohle už máme, to máme, to máme, ty mají taky, no, a kdyby se hodili ty good moduly, na tu ropu, víš, ono repy koukám je hodně, ono spíš nejsou ty. Jo, tady se těží 27 000 mědi. No, nějakou měď máme. Dobrý, mám zasekaný logistický systém jenom tím mané. A brokovnici bych si mohl vyrobit. Bojová brokovnice a náboje, jo, tak náboje nemám. Náboje vyrobíme, co tady je? Mimozemský artefakt. Máme vůbec nějaký? No, snad jo. Jo, výzkum probíhá. To je hlavní, výzkum nám probíhá. Dobrý, vyrobili jsme kámen. Kámen je potřeba na výrobu pecí. Jo, tady. Pokud se nepletu. Takže... Jo. Tady je to v pohodě, 50 tady je. Kámen je potřeba i tady, pokud se ne... Ne. Tak někde ještě byl kámen potřeba. Laserový věže. Ty u sebe nemám. Je chyba, ale. Jak se na to s elektrikou? No, špatně. Elektrika je potřeba. Takže potřebuji postavit solární panely. OK, mám nějaký u sebe? Tři. Mám tři solární panely, to je málo. Roboportu mám pět, objednám si solární panely. 50. Je to nechápu, proč takhle nastavený, ale budíš. Dáte mi panely? Dají mi panely. Jo, dobrý, panely už mám. Tam nějaký panely tady postavit, dolů. Tak, děkuju. A... Koukám, až došánete? Jo, takhle. Honorace, kucí. Tady tady klidně nechám, to mě tady vůbec nevadí. Generátory tady taky teda nechám. I když vím, znečišťujou, ale... Furt to je takový. Já bych mohl solární panely dávat až úplně tady. K hranici toho. Hranici... mapy. A sloupy, postavíme tady z té strany potom? Postavím, jo, dobrý. Takže jo, takže tady. Takhle. Tak. To jsem nechtěl. Přesně tady, takhle. A sem. To jsem taky nechtěl. Jenomže, solární panely jsou mi stejně proplatný. Protože to nestíhá. Asi akumulátory to nebudou stíhat. Protože ty byly nabitý, když jsme se koukali, že jo. Ty byly úplně na pohodu nabitý. Problém byl... Jak bych to řekl? S elektrikou jakoby... Že to neudrží akumulátory. Nevím, jak to funguje. Ale nevypadl prout. Bo vypadl? Ne. Akumulátory to udržely. Aha. Takže ono elektriky je dost. Problém je v tom, jestli bude dost tak, že když budu mít laserový věže. To už je detail, že jo. Takže tady takhle si na fasu. Řekněme 25 bych mohlo teoreticky stačit. A jak to vypadá tady? Tady bych se dostal vlakem až sem. Koleje mám taky, ale sloupy bych musel ještě stavět. Mám vlak? Mám. Mám i auto. Jsem dobrý, mám i auto. Logistické sloty hráče. Ty bych bral, no. Ty si vemu. Sem dám vlak a mám jedno palivo. Ne, 50 uhlí. OK, dobrý, už mlčím. Dám vláček, nastoupím. Hodím palivo, kde je to jedno? Tady, a jdem.
Jo. Tak. Brzda, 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 brzda. Stoj, stoj, stoj. Pičák jeden. Robíte jelo furt? Normálně. Potřebuji slopy, potřebuji prout. Bez elektriky to nepůjde. Jo, abych je zabil, na to potřebuji prout. Protože potřebuji kámen, potřebuji kámen. Bylo by dobré, kdybych našel nějaký lepší naleziště, ale... asi neklapne, co? Výhoda je v tom, v té logistickém systému, že i když ten vlak přiveze cokoliv do té truhly, tak oni si to rozeberou, jo? Že nemusíte vůbec řešit, že přivezl tohle a tohle a tohle. Jo? Prostě máte... Já jsem tady do těch kamenů tady metr. Tak já jdu zpátky. Jo, že nemusíte řešit prostě jakoby... Jak bych to řekl? To uspořádání, jo? Prostě oni to vyloží do té pasivní a je to. A jestli přivezou tři toho a toho, to už je detail. Problém je v tom, že nesmí dovážet jenom jednu věc, musí se vzdělávat pak všechny, že jo? A když se vám třeba jenom z těch třech vzdělávají dvě věci, což je problém, že jo? Mně se třeba hodně vzdělává uhlí, teda uhlí. Ten kámen teď. Jo? Což je docela problém. Mně se nelíbí tam ten červ, tam mě blbě kouká. Tak, já vám dám parchantík. Haha. Dobrý. Vymyslel jsem zajímavý způsob. A proč ne? Tak. A máte to parchantí. Já vám dám. Bejt na mých kolejích. A jak to tak poslouchám, tak... Ajajajajaj, dík. Jsem přesně chtěl. Debile jeden. To vypadá. Jo, prosekal jsem si cestičku malinkou. Ty krásu. Dobrá. Už víte, proč jsem si vzal 25 věží. To tady rozeberu. A sloupy ty jsou furt stejně? Pokládám je stejně, nebo už jsem se ulít? Ne, mám je stejně. Dobrý. Tak jdu bojovat. Ten bojovat. Musíme bojovat, třeba se dostat dál. Tím, že budu se doma. Ojojojojoj. Ojojojojoj. Holky, kuci, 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 kuci. Hehehe, já mám na to armádu. Salámistí. No vidíte. Machrova tady budova hovno z toho. No. Dobrá. Natáhnu sloup. Profesionální sloup. Tady jsem se zase ukládu. A nechte toho, já jsem hodný. Tam dámy, metkové. Zatím musím využívat toho, že jsou jenom ty malí. Nebo ty malí. Ty to nejsou ty gigantický. Já mě zabíjej, vidíte tomu? Jsem nechtěl. Takhle. Jo. Tak. A teda. Už se probíjím dál. Jsem hlavně opatrně. Co je příjemný. Pičácí. Myslíš, že když mají velký území, že se můžou vyskakovat, ne? Se musíte podělit, no. Tady uhlí. To je to na věc, kterou jako fakt nepotřebuju. Co tam zbylo? Jeden velký brouk? Střední. Střední červík. Ne, no, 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 jo, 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 tak ono jich tady zbylo víc středních červíků. Dobrá. Hele, já jsem člověk rozumný, já si dokážu poradit. Nech toho. Nestřílej po mně. Ty hajzle jeden. Hej, kolik vás tady je? Mám rybu? Mám. Dvě. Už nemám ryby. Jsem chudej. OK, takže jedna věc je, probil jsem se trochu níž. Ty, co jsou dole, tak ty jsou mi úplně na, ty mám úplně na háku, jako jo, lidi. Ty jsou mi platný. Ty nepotřebuju. Jsem si odpojil sloup, ale to je jedno. Kto? Ty parchant jeden. Pomoc! Oni ti ukážou, no počkej. Tak, červík mrtvej. Určitě tady byl ještě nějaký, ne? Někde nějaký červík? Červíku! Není jo. Červík mrtvej. Víte? Takhle to vypadá. Takhle to vypadá, když začínáte s Lordem. Ce? Oj. Oj, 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 oj. Dobrá.
Rozstřílíme tady barák. Máte to, pár chentí. Co tady? Jo. Další sloup tady. Věže teda tady. A tam je taky nějaký ten, jo. Nějaký broken indo. Zásek. Mě nezastaví. Dobrý. Úspěch. Už jsem se probil dál. Jsem se probil tam, kde jsem ještě nebyl na mapě. Podívejte na to. Už se mi načítá jiná mapa. Já chci kámen. Nějaký pěkný naziště kamen bych mohl najít. Ale jsem bez... Zatím jsem tady bez brouků. Ale to neznamená, že ty vole nemůžeš tahat kabel. Kabel. Jo. Teď teda přes noci to docela kravina takhle tady střílet, jo. Protože... Jo, takhle to vypadá lidi, jo. Ještě, že začne nabíhat panely. Protože jinak bych byl, hele, tam jak jsou běže. Tak klidně nechám, když tady. Ať to tady střeží. Já se půjdu podívat dál. Ať se podívám na ty naše nepřátele. A potřebuji ten kámen hlavně. Protože jsem to nechtěl. Chtěl jsi, jo, náboje vlastně, ne, mám náboje. A jo, vlastně vyskoumal jsem. Doprovodný roboty nepotřebuju, energetický štít. Ten bych mohl a dám výrobu procesorů. Takže v dalším díle se máme na procesory. Já se i mezi tím pak vrátím ještě domů za kamerou, tu vidět nemusíte. Se odseká, jak se začítá. Měď. Tu měď někdo divně udělal teda. Někdo ukrad. Radar. Mám radar? Nemám radar. Já ani radar nevyrobím, co? To je takový vůl. Proč nemám radar? No tak nic, no tak ne, no. Víte co, mohl jsem se tady nasvítit, jo? Kdo je ořízlý, ne? Ale jo, to půjde, to se mi líbí. Ono to je něco jako mody, že byste potřebovali milion toho tý mědi a všeho možného. Nepřátelé. Nepřátelé tady jsou, koukám. Psalá místí. Kde jsou? Tam je dole. Ty by teoreticky na mě nemusel došáhnout. Bych mohl takhle okolo nich pěkně a svižně projít. To kouše, ne? Jak se načítá prostě ta ten obraz, tak se to pokusuje. No to je jedno. Dochází mi sloupy, že nejvyšší čas se zbalit a jít domů. Oh. No ty krásu, to je... Oh, měď. A jsem hajzlu. A pomoct. No jasně, ještě výzkum to, že jo, jsi výzkum. A pancíř výzkum, ale. Zabije, jdu po mně. Ty debilové. Co věže, líní lemry. To je strašný lidi, oni mě po mně fakt jdou. Oni mě fakt chtí spapat. Jsem nevinnej. Já to nemůžu už, že dneska tam ležela. Tak, hele, tady to, baterky. Nepotřebuji baterky. Štít. Ale ten není špatný. Ochranu nechci. Štít. Oční vidění. Takový solární panel by taky nebyl špatný, no. Ten... Hej, jsem zvrný? Jich tu mám docela dost, já moc těch vyžaky nemám. Já mám hlavně rozbitý, to je ten... Čiže mají 1000 života, jako jo. Výhoda je v tom, že na základně je opravý. Jo, na základně je opravý. Ale já musím začít hýbat dopředu, protože... No tak... Počkat. Co to potřebuju? Moduly. Trojky na to potřebuju. OK. Takže já jdu zkoumat moduly. Ale v dalším díle si vyrobím procesory. Který... Jo. Který můžu a ještě nevyrábím. Ty bude potřeba fakt... Už hodně a můžou se vydávat dopředu. Už nestřílíte. To je chyba. Chyba. Ty už nemůžeš střílet. Tak. Teď jsou konce už i velký broucí. Já jsem chybu, měl jsem ty 4 věci, co jsem tam měl, tak jsem si je měl vzít sebou. Mě to někoho zajímalo, jo? Jen tak pro info. A už střílí ten velký brouk.
A jízle jeden. Poměrně šáru nedošáru jako. Došáru, dobrý. Tak já budu opravat. Trochu větší boje, no, tady jsou. Ale proč ne? A tam má to už nedošáru. Hele, reaktor. Nice. Dobrý, takže za kamerou já se vrátím dom. Za kamerou se vrátím dom a začneme s výrobou procesorů. Ty fakt ještě nemám a budou fakt potřeba. Takže jo, tak já doufám, že se vám ty lidi líbil, byl se takový akční, hledali jsme teda kámen, zatím jsme našli železo, měď a uhlí. No to ještě může být tady dole jako, jedna ropa. Kámen je tady, pokud se nepletu, a tady. A tady možná, tady taky trocha, to je napadá jako jo. To ne teda. To teda ne. Tak jo lidi, tak se mějte a ahoj!